Takže čau lidi, já jsem Chleba, já vítám u dalšího. A dneska tady bude první video se Skywars z Craftmanu. V příštím videu vám ukážu, jak se na něj dostat. A teď si tady zahrajeme nějaký ty fighty. Předem vás upozorňuji, ten chat je strašný. Ale jak vidíte, jak mám ten počítačový kurzor, to je proto, že když jdu do options, tak si to tady můžu zapínat. A mně se s tímto Skywars z nějakého důvodu hraje o hodně líp než bez něj. A teď se já se vždycky nemůžu najít to, kde se mám připojit na tu mapu. To jakou mapu bychom si dneska dali? Snowman, Gibbs, Holland, Lit. Já zkusím tam jsem snad ani ještě nebyl. Aha, tak byl, to je zase špatná mapa. Ono to jde i probugovat. Takhle. Akorát, že vás to teleportne, ale je šance. Minifal, že to chytíte. Tak. Máme věci, já si to tady... Máme smite. Ani bloky tam nejsou. Ani bloky. Já jdu těžit krumpáčem. To se těží nějak hodně dlouho se to těží. Jak dlouho to už bude. A já mám mining version. Jo, tak za 57 vteřin. To mining version je strašný, s tím se nedá. Bože, kam až ten chat teďka mám. A nemůžu najít, jak se ho vypnout. Dívejte se na ten mining version. Asi za chvíli už budu mít po mining version, ale to už bude PvPčko. Víte. Furt ještě nemůžu spadnout, jdeme těžit. Ježiš. To je úplně extrém pomalý. Jo, už to je. Tak jdeme hrát. Jdeme to nějak pořádně zahrát. Kde je druhá truhla? Tady je druhá truhla. Máme night vision? Jo, máme night vision. Konečně něco k něčemu. Ale věci jsou špatně, co mám. Maximálně mám bloky. Bože, tady někdo je? Uhni! No, také nějak to se mnou bude, kdyby vás to zajímalo. Ale taky si tu můžete nacvičit hodně věcí. Třeba tady je parkour. Tady. A tady to je fakt těžké. Já jsem se nikdy nedostal dál, než tamhle za ty bloky. Ten druhý skok na plot jsem nikdy nedal a ty uhni, dámo. Čau, chlape. Dívejte se, já jsem skočím, ale jinam ne. Tady už je zapotřebí trochu. Já jsem to skočil. Ne, sakra. Ale dostal jsem se dál než kdy jindy. No, potom je tu ještě jedna část. Pokud nechcete furt jenom Skywarsát, potom tady si můžete cvičit battle, jenom co to najdu. Tady si můžete cvičit hitováně, tady je to. Tady jak máte tu červenou pásku, tak za ní se dá hitovat. A je tady třeba i láva, takovýhle věci. Což se mi líbí, že si tu můžete hned něco nacvičit. A na mě se tady spikly dvě holky jedno. Nebo někdo s holčičím skinem. Tady někdo někoho zabil. Ten má pěkný meč. Auč! Tak ne. Neprčici. Jen tak mám životu. Čau, kámo. Musíme rychle odsud. Kudy to je? Tak rychle pryč. Jo, jsem zachráněn. Tak, už jsme na další to. A mně se líbí. Pojď sem, došáhnu tam, tak nedošáhnu, takže se mi to nelíbí. Tady jsem si vzal špatně toto. Tady mám, no nic. Já mám šípy, tak nice, ne? A tady máme něco druhého, kdyby tam byly nějaký ty... Jo, tak mám diamantový meč, to je nice docela. A ještě mám chestplate. A enchantovanou. Tak to je nice. A ještě víc šipů. Já tu mám dneska nějaký nice. Nice.
Jaký máme zase Night Vision. Tak, Santa Clausova čepička. To je korab Santa Clausova čepička, kdybyste někdo neznali. Bože, já bych se tak rád zbavil toho chatu. Tak můžu pokládat bloky už za chvilinku budu pokládat ti bloky, protože takhle mi to mizí. A taky mi chvíli trvalo, než to zjistit, jak to pokládat, protože ono to z nějakého důvodu. Tak teď už to je. A ono vám ten blok zůstane jenom takhle. Protože když to uděláte nějak jinak, tak vám to zmizí jako předtím. Třeba takhle, jo, tak to zůstane. Ale předtím to tam vůbec... Kurva, hacker. Hebni. Sakra, na mě šel hacker. Mám najít docela, ne? Bože. No to by asi pro nějakou tu představu mohlo stačit. Teď doufám, že se vám to video líbilo, dejte like, budu rád za každý odběr a příště se těšte na to, jak se sem dostat. Nicméně to je Craftman, to není Minecraft a tady je to tak trochu těžší. Tady je úplně na každém serveru kód, tady budete mít video s tím kódem, jak se tu zaregistrovat, protože když nejste zaregistrovaní, takže samozřejmě nemůžete hejbat. Takže čau.